Bezpečné investování do nemovitostí pro každého a už od 500 korun. Investown.cz Dobrý den. To, co vidíte tady, je QR kód. Když ho naskenujete do vaší mobilní aplikace, podpoříte práci celého týmu DVTV. Třeba koupí ročního členství v DVTV Extra. V tom případě nám nezapomeňte do poznámky uvést kontakt na vás, ideálně mailový. Ať si vás najdeme a poděkujeme. Tak děkujeme. Svůj biznis postavil na kostičkách nejoblíbenější stavebnice na světě. Lego vykupuje po kilech a jednotlivé dílky a figurky pak prodává zájemcům ze všech koutů planety a snaží se lidi přesvědčit, že Lego je dobrá investice. Michal Saviori je hostem DVTV. Dobrý den vám přeju. Dobrý den. V této krabici je necelých 10 kilo Lego, tedy minimální množství, které od lidí vykupuje. Kolik bych za takovou krabici dostala? Když na to tak kouknu, tak byste za to dostala nějakých 5000 až 5500 korun. Což je hodně nebo málo? Je to lepší balík, než který bych normálně třeba kupoval. Podle čeho jste to poznal, že je to lepší? Jsou to hodně? novější stavebnice, vidím tady třeba Lego koně, to už jsou hodnotnější věci pro nás. A uh, už takhle jako od oka poznám, prostě, že je to lepší balík. Ještě něco kromě Lego kolně vás tady zaujalo hmm. v téhle krabici? Třeba co tady by stálo ta... za zmínku? Lego skála. Neříkám, že je nějak ultra drahá, ale hmm. minimálně uh, se to dá vzít jako nějaký parametr, který rozhoduje v té ceně. A. Potom tady vidím třeba člun. Když ho vytáhneme, tak uh, na člunu je číslo. 612, což značí číslo setu, takže už jsem zase schopen podle toho si to nějak nacenit. Já jsem to teď střelil samozřejmě od, od oka, normálně bych se na to podíval víc, hodil to do nějakých systémů našich, projel to nějakou cenotvorbou, zjistil bych tu hodnotu, ale v tom základu je to nějaká taková cena. Vy jste mi před vysíláním ještě dal figurku, která znázorňuje mě. A já mám jakou hodnotu? Vy máte docela zajímavou hodnotu. Já jsem to tělo vzal ze své zběratelské figurky Hermiony Grangerové, takže ta figurka vychází na nějakých 150 korun se vším, možná i více. A bude růst v čase? No, vzhledem k tomu, že to je jediný unikát, tak určitě růst bude. K investicím se ještě určitě během našeho rozhovoru dostaneme. Co rozhoduje všeobecně o tom, jaká cena pro tu, kterou část uh, Lega bude stanovená? To je hrozně těžký parametr. Z pravidla platí, jak moc unikátní ta položka je. To znamená, v kolika setech se nachází, případně, a to je u docela problém, protože nikdo nikdy neví, jak dlouho a kolik se těch setů vyrobí. To znamená i nějaká unikátnost z pohledu vyrobených kusů. Ale to je vždycky jako otazník. Někdy jsou to statisíce kusů, nedokážu říct ani. Já jsem na vašem e-shopu jako nejdražší položku našla kostičku, na kterou se díváme právě teď. Prodáváte ji za 1270 korun. Můžete říct, co je to za dílek? Uh, jde o to, že tohle je z jednoho... My prodáváme na X platformách a e, konkrétně tady na té není ani obrázek. To znamená, není to tady ta základní kostička, ale je to něco, co chybí. Já jsem o tom nedávno točil video, kdybychom to dohledali právě na té druhé platformě Bricklink, tak zjistíme, že to je Lego motor a právě vychází na nějakých 1270 korun. A co způsobuje tuhle tu pro mě alespoň hmm. závratnou cenu? 1271 korun na e, kostičku Lego, jasně. Kostičku Lego mi přijde ale poměrně. Tohle je <laughs> speciální v tom, že je to motor. A ten motor byl jenom asi ve třech setech uh, historicky v 90. letech. To znamená, pokud někdo chce si sestavit ten stejný set, protože přece jenom na trhu jich je míň než těch novějších, uh, tak si za to připlatí. A zároveň za 1271 korun už můžete koupit celý set Lega, ale nebude tak zácný jako přímo tady Tohle ta, ta, tenhle tenhle ten to je jeden dílek. opravdu specifický set takové drahé autodráhy, uh, kde jezdil vlak a proto je ta cena i taková. Jak moc složité je tedy dopracovat se k nějaké konkrétní ceně? Máte opravdu tabulku, kde zjišťujete, v jak velkém množství byla, byl ten, který se vyroben, z jakého je roku, dejme tomu? Všechno to funguje právě na těch platformách. Je to něco, představte si Amazon, kde máte tržiště všech možných kostek, všeho a na tom tržišti se setkávají lidi, kteří nakupují a lidi, kteří prodávají. To znamená, my neurčujem cenu tak, že si vezmu tenhle člun a řeknu, stojí prostě 50 korun, ale jdu na tu platformu a vidím tam historicky údaje ceník toho, za kolik to lidi nakoupili před 6 měsíci nebo za 6 měsíců a podle toho definuju potom cenu dál. Když se znovu podívám do téhle krabice, šance, že bychom tam našli něco za 1271 koruna, si pravděpodobně nebude to už vidět. Tohle je po použím okem. Balík z posledních let, takže ne. Ale Jež... může se to stát, jako nevylučuju to, ale myslím si, že tady ne. Zrovna včera jsem evidoval figurku a ta byla z roku 2018, ze setu, který stál pár korun. A jenom ta figurka už v dnešní době stojí nějakých 800 korun, protože byla hodně unikátní. Z toho máte radost, když narazíte na něco takového uni unikátního? Tak jsem podnikatel, vás... takže samozřejmě radost mám, <laughs> protože vím, že jsem našel něco, na čem můžu uh, vydělat. Jak často se to děje? Tohle se neděje tak často. Náš business model je založen spíš na objemu kostek a když se nám jednou ze 50 tisíc kusů poštěstí najít nějakou takovou úžasnou kostičku, tak je to jenom dobře, ale je to spíš o tom objemu těch základních kostek. Protože ona každá kostička má nějakou hodnotu od pár haléřů po desítky korun a i to je nějaká síla v tom našem modelu. Pak už chápu onu radost, když se to neděje zase je tak často. To. Ještě jedna položka z vaší nabídky. Tohle je ta nejdražší v kategorii figurek. Konkrétně hlava figurky Ice Planet Woman, kterou nabízíte za 252 korun za okrouhleně. Těch je taky na trhu málo? Tohle to už je hlava, která je starší. Je to ze setu, a já nejsem chodící Wikipedie, neznám ty dílky, jich fakt hodně, takže bych se musel podívat, rozkliknout to, ze kterého setu to je, ale už jenom podle potisku jedná se určitě o starší kousek, někdy přelom 90. let a 2000 roku, takže z toho důvodu je ta hlava i tak cenější.